Takže čau ty lidi, mě jmenuji Gilmáka, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget a tentokrát jsme na fanouškovský postavě, který tady pěkně expl postavičku na 134, pak mi ji přenechal jenom tady do tohohle natáčení. Je tady 382 hub, který můžeme všechny utratit, za což mu fakt děkuju. A předem říkám, že pokud máte stejný názor jako Kugi, tak to rovnou můžete vypnout, protože to jsou podzemka od začátku. Podle mýho tady ty videjka jsou prostě, no to aspoň přijde zábavný. S tím, že nejsou úplně od začátku, má tady dvě podzemí už hotový, ale z začátku prostě to budou nízký levely, takže já tady budu rozebírat, budu tady se snažit prostě to nějak udělat tak, aby jsme mohli dávat ty podzemka, protože tady má dost gemů, ale nemá úplně moc místa, takže půjdeme rovnou na to, nebudu to zdržovat. Je to postavička na světě 27 německým, je tady nějaký 2686 v pořadí, má tady, co tady vidím, tak album na to moc úplně nemaká, ale to tady ta postava není vytvořená kvůli albumu, ale kvůli tady té příležitosti. Takže jdeme rovnou na to. Uděláme to tak, že nechám vždycky bose na závěr, který pak protočím, všechny na závěr, nebo všechny na konec. No, nějaký čurák, který jezdí na kole a ting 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 ting. Tak jdeme na to. Přestaň, zazvoň! Jdeme na to. Zlý bandita, 64 level. Aby měl jí hnedka. Počítejte, kolik padne epiku, jo? Vy co budete na to koukat až rovnou od začátku. To na tebe vlítnu. No co? Takže zatím ani jeden epik. Nevadí, nám to vůbec nevadí. Přestaně bych ty epiky teď rozebíral. Si pojďám, jestli už má... Jo, jasně. No to nevadí. Už je to tady. První epik. Já nevím, jestli mám rozebírat nebo vyhazovat. Já je budu vyhazovat zatím. Takhle, tenhle propláchnu. Ten vůbec nebude vadit, když propláchnu. Tak. A jdem na to. Copak? To je nějaká levná věc, jo? Ježiši Maria. A tady. Zase nějaký Máková si tady kupuje knížky a už to vylezlo asi na 82 milionů korun. V pohodě. Takže kdo by chtěl jít přispět na knížky, může přispět na knížky. Jo, to Dělmáková bude mít narozeniny. Teď září 12. Můžete jí posílat to donate. zbraň. Ukáž, 250. Máš lepší zatím, ty vole, to je nějaký jako, hele, to ale to je moc, ty vole. A to prý, co říká tvůj sestřih. Jo, prý, co říkáte na můj sestřih. No, to asi 2000, tak. Jo, to bylo úplně od nejlepšího hairstylera na světě. Tak, zatím jedem 72, už musím tři epiky. Zatím to jde, ale my ty epiky zatím z začátku vůbec nepotřebujeme. Srdce, že musím po každém bohužel podzemku, když mi padne epik. Ale rukavice mám 245, tohle jsou 80. Tak ty taky rozebírat nebudu ještě, to dává málo. Dobrý, goldy jsou dobrý. To už je horší. To 18 pásek. A to už rozeberu. Vážně, už druhý epik naštěstí. Co tady je dál? A máme tady zamořený strom. Tak jo, já jsem zvědavý, kam až dojde. Mohli bychom zkusit ještě, než to rozjedem dál, kam můžeme dojít. Osobně si myslím, že dojdeme až do pekla. A já nevím, kam až tam, že tam jsou tři nťáci na začátku. Takže tam nevím, jestli už tam přesně projdeme, ale myslím si, že cirkus konec dáme. Pásek, pojď už nějaký lepší. 130, to je 260. To je furt málo.
ty vole, 220, jak je málo, nevadí, seru na to. Náhrdelník, úplně na hovno, ale... A 148 musím dát na závěr. 144. Tak, máme bose, dali jsme level. Ole, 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 112. Zase brnku ze 112. Co tam je? Ono padne těch epiků víc ještě, takže zatím ty začátečnický takhle nebudem dávat. Teda rozebírat. Zatím to lítá jako jak nic, ty ou. 30, to je 260, to už je lepší. Zatím to udělám takhle, že tohle vyhodím, protože to je 90 kový gem, až 91, 97. Kolik máš tady? Sedu na to, ten rozeberem, nebudem to rozebírat teda. A zatím ten gem dávat nebudem, přijde mi to zatím zbytečné. Protože možná padne lepší, zrovna padnu, ale bohužel nemá soket. A soker toho zatím dělat nebudu. Jo, šála se hodí, ale šála už se hodí. Tohle už se rozhodně hodí. Tohle rozeberem. Můžu to rozebírat za to, dáme do šály, dáme třeba výdrž. Tak, jedem dál. 132. Tohle lepší prstýna. Tenhle rozebrat? Asi jo. Já teď přemýšlím, jestli vy musíte zabít svoji kopii, anebo musíte zabít všechny. Aby se vám otevřelo další. Já myslím, že musí být zusunaný všech 90 podzemí. Protože jak sami víte, tak já teď z těch bossů budu mít vlastně epiky, že? A mrzí mě, že to, že budu muset vyházet. Tyvo, už máme 141. Začínali jsme na 134? 134. Zdravě si prohrou s někým z těch začátečnických. A si myslím, že jako se zabijákem bych klidně mohl prohrát. Když strašidlo mi ubralo úplný hovno. Jaký epic by se už teď hodil, ale... O, děkuju. 194, tohle zatím nechám. Uvidíme. Kliknu špatně. To nepotřebujem. Počkej, já se úplně podívám, co tady je. Boty. No vidíš. Ty pak můžu prodat za 12 000, no to je výhra. Tak, náhrdelník. A jdem na to asi, ne? Nejdeš mi mrzí ty epiky. Já zkusím dát tohle. Nedám. 375 ková zbraň, nemusí to sem dát všechny. A to už je o dost lepší. A dobrý, ještě furt máme jedno místo. I když to bych mohl rozebrat, ale já mám jenom jednu věc na rozebrání, no tak nic. Tak jdem tady, no. Boty naštěstí, to se hodí, když už má padnout nějaký epik na hovno, tak ať je naštěstí. No vidíš. Už mi padnul pásek, boty. Zbraň, 338 zbraň. Jako mám lepší, ale... To nerozeberu už ani. Z toho mi zůstane gem. Prodám nějaký černý gem. Jak je malej. Takže už mám jenom 3 bose. A to se hodí. Přívěšek se hodí. Dáme tam výdrž. 170 ková. Ej, no toto! Vážně? Kurva, tohle je lepší.
tak jo. Vole, si upadne ještě ze zabijáka zbraň, tak já už nevím. Přívěšek 180 kg, oh yeah. Nevadí, nevadí, ale teď už to všechno můžu naskládat aspoň sem. A bude potřeba ale asi to, asi aktualizace. Bohužel. Jo, tak jo. Jdem na pána všech, všech tvorů. Co tam s ní děláš? Je takhle. Tak jo, tohle by taky nemělo být tak těžké. A už ale trošku bylo. Nechápu proč, protože má tisíc víc obratky než má on. Jdeme, pojď. A už byste mohli dávat epiky jako chlapci. A to vůbec o křídle mě, mám to je křídle mě ty vole. Zbraň bychom mohli vykořenit, rukavice máme, dobrý. Když už jsou hodně starý ty rukavice. Tu panter padnul, ani jsem nečekal, že padne na poprvé. Ty vole, lidožrout. To bude padat jak nic. Čum to na to paži nejdrak na poprvé. Vole, tohle nesnáš na tady to zmrda. Ne, nic. Jo. Já vím, je to divný, ale je to tak. No a už je tam váleční černý lepky a s tím už budu mít problémy, ty vole. Já prdel, to si jáš fakt prdel ze mě. Je škoda, že jsi v cechu, kde nemáte úplně moc rytířů, 489. Nebo ty máš jedničkový ten, jedničkový dvou nad rokami. Možná už by to chtěl trojkový, ale to zatím jako nějak asi nehraje úplně roli. Mohl bych tam hodit výdrž trošku, ne? S tím budou problémy s bossem. Tam je. Helma. Ježíš prstínek na hovno. 161. Úplně tak na hovno není. 139. 139 ale bez soketu. Zatím to tak, teda se soketem, ale bez gimu. Já tady nemám gim, ty vole. Zatím to nechám, nechám to. A mě tady zajímá, kolik už tady bude zbraní, protože to už bude hodně velká zbraň. 398, tak větší není. 400. Ale rozhodně budou tady lepší věci. Brnko. Pásek jsem vyměnil, rukavice jsou hodně starý a helma taky. Takže ještě rukavice a helmu. 315 brnko, vole. 405, to ještě není úplně takový rozdíl. 320 brnko, vole, jebat. Helma, rukavice, helma. Helma, helma. 312, 324. Výdrž. Já chci jenom helmu a rukavice, vole. Nic jiného nechci, hej, ví. Kundi bádí, děkuju. Budu to ještě rozebrat, mám ještě to. Já mám ještě jedny. To mi přijde úplně zbytečný utrácet za ty, i když jako v tom rychlovači je to kolik, za 5 hub teď. By se dalo, no. Uvidíme. Tak, já si potřebuji okořenit rukavice, abych začínal. Ještě tu helmu by to chtělo vlastně. Výdrž, když to tam narvu. Tak už. Tak úplně za největšího, vole.
Rejže žrota. Kolik má tenhle? Tyhle, to nemůžu udělat normálně. To prodám. Nebo třeba být obrat novou. Helmu. Výdrž. Obratnost výdrž. Obratnost výdrž. No jedna z nich by mohla být 320. Super. Super. Dáme tam toto. Tohle zatím nechám někomu, tady půjčím to koní kundě, půjčím jí i prsten a jdeme na něj, on teda ale jako už mít obratnosti než on cíly, to nevím jestli dám. Mám 2 miliony, jak bych to mohl rozdělit, že? Já bych tam mohl sehnat nějakou na obratku. Inteligence. Vídeš, vole. Máš prdel, on je vlastně epic event, ty vole. Jsem na to úplně zapomněl, že je epic event. To ne, já se mi nejplatí. 22, no. Dá se to. Prstem by to chtělo, kluci. Obrat novej. 312, to se dá. Hodíme tam tohle. Aha. Tak co? 500? To už by mohl popadat, ne? Možná. A zrovna jsem koupil nový brnky, co mě dal. Co rozeberu? Mě stejně nevystačí k tomu, abych to mohl rozebrat. Takže to jako zase to úplně, a to zkusím tady to urychlit. Prstem. Čemu? Co to je za bugáč? Dobrý, ne? A ne jak utratit, vole, houby za znova... No, to už je lepší, tohle už je lepší, tak, dobrý. To už bych teď, jako, už bych teď mohl dávat i ty. Lol, máme skoro stejné obratnosti. Ale do toho pekla asi nedojdu. Asi určitě. Se tady zastavím na tom. LOL, to bylo jen tak. 162, tak já tady zkusím rozklikat už konečně ty goldy. Máme to tak do milionu. Tak, a tady ty vůdy, tady rozklikáme tohle. To se všichni poserou. Tak do 200 000. Tak a ty dáme ještě štěstí. To dáme tak do 80 000 a pak rozdělím to. Pak rozdělím ještě redukční staty. Tak, teď sílu. No, síla bude asi víc potřeba než jen ta. No, uvidíme. Máme to prostě do 40 000. Zbytek do Inty. Tak. A jdeme na ně. Jdeme na ně. Kdo mluví put, vole? Co začíná? Zlo. Tak ne, úplně zlo to nebylo. Tyva, ale zbraň 412 je už kurva hodně. No uvidíme prostě, nebudem předbíhat.
Já nevím proč, ale přitom bych řekl, že prostě největší jump je na tom gnomu, vej. Lilliputovi jako v cirkusu. Ale vousatá ráma, ta se nezdá. Tak jo. Deutsche Telekom, no jo, Deutsche Telekom vždycky pomáhá. Co tam máme? Boty. Nemám boty, sorry. To zbraně taky prodám. A je to tady. Skončili jsme. Právě teď jsme dohráli. 3 kryty, no. Takhle. Výhoda oproti V18, kde jsem skončil na šíleným junglerovi s podobným levelem, jenom o level mín teda, o level víc jsem tam skončil. Tak výhoda toho je tady, že máte svitky. To je vlastně jediná výhoda. No ty vole. Ale mám horší staty než na té 18. Ale vždycky mám jistotu, že začnu. A kryt Megal. Víte, že mám stejně, ale tam jsem měl ještě o 400 obratnosti víc a o 300 redučních statů. To stačilo kryt a byl dole. A mám lepší zbraň, co měl asi dokonce. Tahle má lepší rozptyl, mi přijde. 108 tisíc, vážně? No, mám něco lepší rozptyl. Jako jestli ho dám tady a nedám ho na TV 18, tak já nevím. What the fuck? Kryt! Oh, už jsem normálně myslel. Haha, tak to bylo hustý, to bylo hustý. Se svýma intiákama vy fakt potřebujete prostě mít takový to štěstí, kdy opravdu vydáte třeba 2-3 kryty a on nedá ani jeden. Třeba teď kdybych dal kryt a dal větší ránu, z většího rozptylu, tak by to bylo úplně super, ale nedal. Teď jako pěkně jsem se držel, ale dostal jsem 2 kryty od něj, no. A jeden kryt za 1 600 000, to už není žádná prdel. Přežiju jenom jednu ránu, no tak ani tu jednu. Můj vole, toho nedám, stejně jako na V18 ho nedám. Přitom jako šanci je tam fakt dost. Ty vole, milion. No jasně, 2 kryty. Ne. Krásný kryt. Hnedka mi ho loupnu zpátky. Svědí nos. 400 tisíc. Tak jo, já zkusím ještě lepší zbraň o něco. 418 už to dává. Předtím jsem měl 430 zbraň na něj.
teď ho tady zkouším s 382. 420. Má to 368 a 472. Třeba netěžím už šutry. To není úplně špatný rozptyl, to je prostě hodně podobné tomuhle. 432 zbraní, vážně? 432. Teď jsem udělal chybu, já to cítím v uchu, že jsem udělal chybu. Teď už mi nepadne žádná zbraň, po ty vole, super. Nepotřebujeme, máme stejný. Já ti říkám, že jsem udělal chybu, fakt. Výdržová, vole, jako hovno. Bohužel měl jsem tam tu vzít, no jasně, brnko, vole. Tři epiky, vole. Hej, no mé vemu, hej, fakt jí vemu, fakt jí vemu. Ale nevím, jestli jako, já do ní dám tohle. No, ono moje do ní dám. Zkusíme to, moje sranda. To si ještě tak potom okořeníš. Proč? Co jsem ti udělal, vole, že mi dáš tři kryty? Jako jediný, co v tomu chybí, je to štěstí. Vole, ten kryt. Děláš si prdel, já jsem mohl doma zabít i normální ranou už, ty vole. Jak je tohle možný? Jak je tohle možný? Tak jo, jedem dál. Toho nedám, ale na to potřebuji co bratky. I když možný je všechno. A spíš jako fakt víc obratnosti, no. Chtěl by to tak dva obratnový gemy. Jeden mám potáh, druhý mám ve zbraní. A tady mám brnku. Co, zkusíme to? Ach jo, zelený, vole, zelený je mi fakt nepotřebuje. Boty jsou starý. Mají podobný gem, tak já rozeberu ty boty. Jako asi 700 mi tady nic nedá, co? 689, počkej. 689, to je 3000, budu mít 1309. A já potřebuji 1340. Tohle je málo. Tohle můžu rovnou prodat. Tak, dáme si tady 10 těch, už bych měl mít 10 tornád, takže si dáme 10 tornád. Ať tam máme epic. Co tohle? To je hodně málo, ty králo, to je hodně málo, tak nic. Tak dáme si 10 tornád, to jsem darma. Kromě toho předposledního, tohle se vybírá dost. Jak a Mařenka myslím hodně ubírají. Aha, možná to nějaký předmět. 488, ty vole, to je hodně málo všechno. Ty vole. Tak. Dobrý, tak to nebude moc.
rukavice. Ole. Rukavice na hovno. Já tady zkusím koupit třeba tohle výdržový. Možná to aspoň 699. To je kolik? To bude 13,19, jděte do prdele, vole. Fakt, jděte do prdele. Počkej, oni jsou boty. Teď jsou boty, že? Protože když rozeberete věc, mělo by to tak být, že když rozeberete věc, která je momentálně u čarodíky a vy ji rozeberete, tak mám teda dvojnásobek těch šutů. Nic, jebo na to. Za 10 hůb to vyndávat nebudu, to radši 10 hůb hodím do toho siamského dvojčata. No vidíš, padnu. Ty vole, silák. To jako nevidím moc dobře. $362,000, vole, já mu vemu prostě 7,5 milionů, vole, nebo 7,200,000. A už mu nemůžu vzít těch 360, nebo co, to jako není normální. To mi nedám, ne. Teď bych tady flusal šipkou. To už nedám. Tak jo, došel jsem úplně zase krátce. To taky nemusím zkoušet, ale mohl bych dát věž. Víš, jo, má 16 milionů, tak ne, prej. No. Počkej. Tohle ještě nemám vlastně, to se otevře až když to, jo, jasně. Až od určitého levelu. Ne, na to musí padnout klíč taky. Pojď! Ještě tebe chci zabít, Šprýmo. Šprýmo, pojď. Šprýmo. Nein. Šprýmo. Tak a poslední huba, pojď, Šprýmo. Ani hovno. No nic, tak jsme tady utratili nějakých 320 hub. Doufám, že se mi rychle líbilo. Mockrát ještě jednou mockrát děkuju člověku, který tady to... Zapříčinil to, že tady to videjko mohlo vzniknout, díky moc. Poslední dobu mi píšete, jestli nechci půjčit videjka, jestli nechci půjčit postavy do videí. Nedokážu odpovídat úplně na všechno, někdy to prostě je o tom, že tam prostě není co udělat na tom, na té postavě, takže fakt jakoby tam bych zbytečně utrácel třeba postavy, ale tady jsme si to užili. Při epic eventu viděli jste, že i když jsem protáčel, tak padlo docela dost epiků. Bohužel ten full epic tady nepad, ale je to 2 4, no, bohužel 5 věcí. No, když bych to ještě takhle udělal. Helmu nemám, bohužel helma nepadla, prstýnek bych měl, takže by se to dalo udělat na dvě věci, no. Prstýnek, škoda, ale full epic, je to zbytečný. Nepotřebuješ to, máš dost dobrý staty teď v tuhle tu chvíli, takže určitě díky moc. A doufám, že se videjko líbilo, pokud jo, a to rozhodně vodnujte lajkem, sdílejte tohle to videjko, ať si to dostane co nejvíce k lidem, komentujte a já se s vám budu těšit u dalšího videjka, takže mějte se a zatím adios, čus.